Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Stanislav Motol. Pan Stanislav Motol, kdyby náhodou někdo nevěděl, Stopy, fakta, tajemství a spousta dalších věcí. A můj jeden z nejoblíbenějších dvou podcastů, který poslouchám, je jeden z nich je Stopy, fakta, tajemství. A pak ještě poslouchám jeden historický. Ale já to obdivuju, pane Motle, opravdu. Nejenom proto, co vy všechno vyšťouráte, zjistíte a vyrešeršujete, ale i máte talent, jak to stvárnit jako dramaticky, bych řekl. Mm-hmm. Já jsem na to alergický, oni někteří tam mají hodně hudby. Nebo, a to vy nevím, tam máte trochu, nebo si něco necháte načíst hercem. Ano, ano. Ale tak, ale pracujete s tím výborně. A když jsem tak jako si to studoval, proč s tím pracujete tak výborně, protože jsem si říkal, on má na to talent, tak jsem zjistil, vy jste chtěl být hercem. No dělal jsem přijímačky. Ježíš, ještě, že jste se jim nestal? A víte proč? Dostal jsem se do druhého kola. A seděl tam pan Sklenčka. Aha. A já tam recitoval nějaké svoje básně a on se mě vzal stranou. Vy jste recitoval svoje básně? Jo, jo, jo. A nezapomenu tomu nikdy. On říkal, pane Motl, stance se radši spisovatelem a nikoliv hercem. Víte proč? Vy máte velmi tustový obličej. Vás čeká třeba to, že skončíte v Šumperku. Mám rád Šumperk. A nikdo vás nebude znát. Nejhorší je, mě říkal, že herce nikdo nezná. Tohle mě řekl. Tohle vám řekl? No, já jsem se stal spisovatelem. No tak jo, vy jste napsal asi 20 knih, že jo? 23. 23? No, no, no. A ona teda, ta vaše produktivita je až depresivní, jo? protože si člověk říká, co on furt dělá, o co mu jde, jako, nebo co se... Znáte to? Člověk si říká, bych si vedle něj mohl připadat jako lenoch trošku. To bych nerad, ale je to pravda, ta vaše produkce, to je jako k nepochopení. Tady mám nějaký fotky, ke kterým vy budete vědět, co říct. Antoine de Saint-Exupéry, ne? Ano, jako mluvil jsem s pilotem v Německu, který se střelil. No tohle to právě vy máte, tyhle ty, to jak mě fascinuje. Horst Ripper, to byl úžasný člověk. Ten tady bude taky, ne? V těch fotkách od vás. Jestli tam bude, nevím. Říkal, kolik mě tak zaplatíš za rozhovor? Se ptal. No, říkal, že nic nemám, tak přijeďte. Tak se dívejte, který bude Rippert. Rippert tam není, ale tohle je strašně... Tady to je, v tom bílém svetru, dole. To je on, jo. No, no, bylo mu 91. Představte si, že mě plakal. Že on říkal, já jsem, představte si, znal všechny knížky Saint-Exupéryho. Ale já jsem netušil, že ten kryplem sedí pan Exupéry. On prostě se střelil, že jo. A jak vy jste to vyšetřil, že se střelil ho on? Tam je to takový zvláštní, já mám takový zvláštní způsob práce, že cestu hodně po světě, no, abych nasal geny a loci. A tohle jsem třeba pátral před 20 let. A postupem doby, protože tam byly různý, se říkalo třeba, že Exupéry zmizel s mimozemskými civilizacemi a podobně, ano. Tak potom s pomocí dvou Francouzů, kamarádů, jsme vyhodnotili 5 letců, kteří ještě žili, kteří byli na té základně. A byl to Horst Ripper. A když potom někdo mě říkal, jak to, že to řekl až v 90, že jste za ním přijeli, tak já jsem říkal, představte si, kdyby on v tom roce 40, že řekl, já jsem se střel Exupéryho, tak ho ukamenujou. To by ho ukamenovali. On se bál, on to řekl až v 90 letech teda vlastně. Když jsme to ale vyhodnotili. Když jste to vyhodnotili. Ne, ale tohle to, jak vy děláte ten průzkum, nebo to je taky věc, kterou ohromně obdivuju. Půjdeme tadyhle na další. To je hrozně zajímavý plán, ten tohle... To je syn Martina Bormana, jo? Ano, to byl vlastně tajemník Hitlera. A dá se říct, já jsem prošel několik těchto dětí, jako těch vysokých pohlavárů. A řekl bych, že s panem Martinem Bormanem jsme uzavřeli i přátelství. On to byl kněz, pastor to byl a strašně zajímavý člověk, no. A pokornej. A on byl kněz a? On vlastně po válce, když vlastně zjistil, co se stalo, bylo mu 15, tak to byla taková atmosféra, že on se bál říct, že je Bormann. No to se celkem nedivím. No, takže on Petroku vlastně byl schovaný de facto pod cizím jménem a strašlivě se bál, že jenom ze spaní bude mluvit. Jo, jo, jo. Tak šel za jedným knězem, vyspovídal se mu a ten mu říká, hele, bude to naše společné tajemství a nikomu to neříkej ještě. Když budeš mít problém, přijď ke mně. Takže on tam přišel a za 5 roků to zveřejnil, ale co je hrozný, on měl furt tu touhu napravit tu strašnou hrůzu, co zažil v rodině a on se rozhodl, že půjde do misie do Konga. Aha. A on tam šel, za 3 dny ho zavřeli a chtěli ho popravit. On měl takovýhle strašlivý život, jo. Tam byla nějaká spoura,
to bylo neustále prostě ten život slušný člověk a nic neudělal nikomu a takovéhle problémy měl. To je taky zajímavý pán, co se měl možnost z produkce České televize Ostrava točit film o starostovi Chicaga. O něm se málo ví, to byl kladenský horník. Jmenoval se Martin Čermák a to je fakt americký sen. Já vím, no, to je slavný. No, ne, 16-letý horník a ve 20 byl milionář. Ve 20 byl milionář. No, a pak ho zabili při atentátu v roce 33. Chránil tělem vlastně prezidenta Roosevelta. Já mám vždycky pocit, že vy máte úplně jiný život, takový plný těchto příběhů. Já mám takový nudný život proti vám. Ne, já vždycky to poslouchám úplně fascinovaný, co kde zjistíte, nebo vyšťouráte, nebo vyrešeršujete a já k tomu mám jako obdiv, protože ono to hledat, to je dovednost a musíte tím být posilný. Ono je to teda krásný. Já to, a dobrodružství to je. No, jako já to chápu. To já mám rád. Já to chápu, to no. Je vzrušující to hledání. Mám pro to pochopení, ale nemám tu schopnost, bohužel. Ne. Ale vždycky si říkám, jak on to ten pan Motl dělá. Do toho vy jste dostal, to máme tady někde ty vlastně ohromný vyznamenání v Londýně. Vy máte vlastně takový dva Oscary rozhlasový, že jo, z Londýna. No, v roce 10 jsem to dostal jako první Čech a v roce 11 jsem to jako první na světě obhájil. No. Ale to má náhoda, to byl výborný témat. A, totiž, a za co jste to dostal? To je příběh Petra Ginze, to je můj srdeční příběh, to byl kluk z Terezína z Geta, kde vlastně vydával časopis svůj. Jo, to je ten, ano. A vlastně on se vepsal do povědomí světové veřejnosti v době, když letěl do vesmíru první izraelský astronaut. Tak bral sebou. No. A zahynul chudák potom. Ano. Takže já jsem vlastně udělal dokument, když to ještě ten Petr celkem nebyl známý o něm, to byl ten první. A druhý vlastně ta cena přišla, protože jsme vykopali vlastně ve Francii s několika kamarády letadlo za tím prvním vlastně, který pilotoval náš první pilot v době války druhé, který zahynul, Timoteus Hamšík. A to bylo taky úžasný. Když z té země hrabete, vidíte třeba ty kulomety, zjistíte, proč nestřílel, že jo, proč vlastně, že to měl zaseknutý. A... Aha. Tak je to velký dobrodružství. A... No je, to je, to já to vždycky poslouchám úplně říčnej. Nebo jsem třeba spal vedle hrobu Jacka Londona, že jo. Byl taky úžasný v Kalifornii. Já jsem si všiml, že vy rád si takhle vyrazíte na to místo. No. Teď jsem nedávno poslouchal, to jste byl na nějakém ostrově zase. Skýros. No a říkal jsem si, já si to tak zkouším představovat, že jsem takový motl, jo? Jo, dobrý. Že tam přijedu sám, že tam jste sám. Ano. No. A teď si říkám, tak tady si asi lehnu, teď máte stan nebo co? Ne, jenom karimatku. Jenom karima, no, to je blbý teda, no to mě a dobře. Baví. Tak se jako natáhnu, teď se jako setmí a teď vy to popisujete, tu atmosféru, jak si dovedně teda. No, děkuji. Jako ta proporce vždycky u vás je důležitá. Vy tím neprudíte, ale přitom to navodí tu atmosféru. A říkám si, a on ta snad opravdu ležel. No jo, to jo. A když to popisuje... A říkám si, ne, to přece není normální, tak jako než tam dorazíte, to trvá, ta cesta tam. No trvá, ale máte u toho strašně zase zážitků. Jo. Třeba mě věc nějaký taxíkář z města Glen Ellen a říkal mě, proč mi dáváš 800 baků za to, že tě vezu někam do lesa. No. Já mu říkám, no já tam je Jack London. A on říkal, a v jakém biznesu podniká ten Jack London? A já si říkám, ne, on, a to se ho musím zastat, zeptejte se dneska 20, je to kluka, kdo byl jako parbez, že jo? No to je pravda. Já myslím, že to je podobný. A tak jsem říkal, ne, on není v biznesu, on je takový spisovatel a tak. A on říká, kluku jel a říkal, hele, já vím, že ty spisovatelé jsou crazy, trošku blázni. Ale proč si nedáte spíchat někde v baru, proč? Jako jste v lese? A já mu říkám, no ale já bych v baru byl rád, ale on je 90 roků mrtvej. Ale to je on úplně zcepeněl. No? Že vleze úplně šílence. On je tam dovez. Nechtěl ani prachy. Já jsem mu je vnutil, ty prachy. On nechtěl vnutil. Ne. On myslel, že ho zabiju, nebo něco, jsem blázni. Ne, tak já k němu nemám daleko, k tomu šoférovi, protože já to poslouchám a říkám si, ty bláho, on tam opravdu asi ležel. A teď si říkám, já se pak musím podívat, kde to je, ten ostrov. Jo, Skýros, no to je v Řecku. V Řecku. To je Egejský moře. Ale vy jste zrovna tak teda byl, jak si hodit kytičku i tomu Exiperimu, takže, ale vy to pak umíte teda dobře popsat, to je jaksi fantastický, pak... Jsem viděl, že jste se znal takovým vlastně asi jedním z nejlepších znalců osobních, pokud šlo o paní Lídu Bárovou. Tu jsem měl rád. No, že jste ji poznal víc než kohokoliv jinýho, že jo? Tu jsem měl rád. My tady normálně pijeme vodu, ale dneska máme... To je víno, jo? Ježiši! To je to studa. Já vypadám jako alkoholik. Tady ho má.
To se vyplvám, jo? Že to je moje asi pravděpodobně. Ne, to bude tamhle, paní Soukalové, no. Ale je vidět, že jste zvyklý vzít se po ruce, no. Očividně chápu to vaše cestování. Oba jsme zvyklí na drsné podmínky, takže... No, na zdraví. Na zdraví. Prosím vás, na zdraví. Na zdraví, no. Na zdraví. Jo, vy se ve světě nestratíte, si myslím. Nesmím. No, ale vy jste ji poznal víc, protože jste za ní byl opakovaně, jsem viděl, a vlastně jste měli takový důvěrnější vztah. Mě moc zaujalo, to jsem se díval včera, protože jsem se trošku díval na to, co všechno děláte, a já jsem koukal na tu utajenou závěť, ale ona utajená závěť je v konci a tam je ohromný ten příběh toho jejího otce. Přesně. A její herečky. To je silnější než Talída Bárová, to no, jsem říkal. To je něco neuvěřitelného. Přesně. Ale tam ještě u té Lídy Bárové problém. Já mám jednoho kamaráda, je to bývalý státní zástupce Mirek Antl, a on jednou byl nějaký přednášce se mnou k Lídě Bárové, a jak on má takový velmi sarkastický, hezký humor, tak samozřejmě, když jsem já i poznal tu Lídu, tak mě bylo 37. Teď vypadám tak, jak vypadám. A vlastně no, jsme vrstevníci. No, a on ten Míra dal otázku toho typu, jestli jsem si něco neměl. Aha. S tou Lídou Bárovou, že jo? A já furt vysvětlu, že tý paní bylo 74, mě 38, ale už to, jak teďka takhle vypadám, že jo, tak už začíná se chytit drby, jako jo. Ano, jo, že jste tam jezdil proto, že jste k ní měl nějaký jiný pouto, no protože se vytratí ten kontext historický, že jo. To je další věc, musím říct, že s ohromným povděkem kvituju, že neděláte soudce. Ne, to nejde. No, ale to jako takových lidí moc není jako vy. Že řeknete, i když není tohle, nemůžeme to vyvrátit. Nebo to, a to i v těch, vy taky děláte oblast těch záhad, že jo. A já vždycky jsem k tomu takový skeptický, tak si to pustím, ale vy tam jaksi neupřete tu možnost, že je to možný, ale třeba ne. Že to je věc ještě nějakého zkoumání a tak dále. No. A i u těch osobnostních portrétů, že nejste ten novodobý soudce, to jsou vesměs kádrováci, ty vám rovnou řeknou, kdo to je, a pak už to jenom dokazujou na tom, co si o něm vybrali. S ohromnou pozorností jsem koukal, jak jste udělal pořád o Karlu Hegerovi, když ho osočili, že byl vlastně kolaborant. To mě hrozně pomohl pan Munzar. A to není tak dlouho, že jo? Ne, to je několik roků, ještě pan Munzar žil. Žil, on tam mluví přece, no. Tam byl ten problém, že jo, že se objevily takový ty klasické fotografie, jak herce byly nahnaný v roce 42 do Národního divadla, museli tam povinně hajlovat. A pan Heger měl tu smůlu, že byl na kraji. Tak byl dobře vidět. A vedle Lída Bárová, tak tam hajlovali. A mě to strašně tak nějak nerozčilo, já se nerozčilu nějak už, ale v tomhle věku. Ale bylo mě to strašně trapný. A já jsem zase viděl, jak mám takový zvláštní myšlenkový pochody, jo. Že si tak hodně pamatuju, a najednou jsem si vybavil, no jo, ale já znám nějakou rodinu v Izraeli a ty říkali, pan Heger nám pomohl. Aha. A já to nevěděl. Tak jsem zavolal paní Hegerovi a ona říkala, pane Motl, tak přijďte, Karel o ničem nemluvil, že jo, tak já se podívám, tak jsme hledali nějakou věc. A najednou jsem objevil fotku nádherný holky. Ta holka byla v uniformě a napsala kamarádovi z odboje, Karlu Hegerovi, partizánská velitelka Luje Táborská a Malenovice. Tak jsem zjistil, že Malenovice jsou ve Zlíně, že jo, tak jsem tam vyjel, já nemám řidičák mimochodem, jenom na parníky a na motorové jachty, a tak mě tam kamarád odvez a já jsem všude ukazoval tu fotografii, kdo to je. A ty důchodci tam jako říkali, nevíme, ale strašně je to bavilo. Vylezdali z toho baráku a říkali, tady jaký blázný Motl, pojďme za ním. Tak chodili za mnou jako školka a furt jsme někde zvonili. A nikdo neznal. A jenom nějaký pan říkal, hele, Julča tamhle dole bydlí, tam má 95, tady bude znát. Jsem tam šel, vylezla babička, no to je Julča Táborská, tamhle má sestřenici. Jinými slovy, příběh se mě spojil a já jsem zjistil, že pan Heger byl v odboji od roku 43 a teď se držte, dvakrát tajně pronikl do terezínského geta z Letky. To tam naznačuje. A to je neuvěřitelné. To tam naznačuje. Protože tam se projít dalo, tam byly četnice český, ale on nemusel odejít. Ne, to transport. Je velehrdinství. A to je absurdnější, že... A nemluvil pak... o tom nikdy, že jo? Nemluvil o tom. No. A to mě řekl krásnou větu pan Munzar, říkal, víte, pan Heger byl strašně slušný člověk. A to jsou ideální objekty, do kterých se dá kopnout. Jo. A hodit jedovatou slinu. Jo. Ne, ale tak řekl. Je pravda, že je absurdní, že zrovna on byl osočovaný někým, kdo jaksi o tom nemá ponětí. Přesně, no. Za kolaboranta, tak za nějaký hajlování, kde byli nahraný povinně. Ale tohleto, ten historický kontext je taky důležitá věc. To taky jaksi se vytratilo, ale u vás musím říct,
s povděkem to kvituju, že to ctíte. No to je strašně cenná věc. Uvažovat o těch věcech, tak vidíte, co dnešní moderní doba, cancel culture, to jak si kontext dává stranou. Všichni k zemi a z toho. Z Churchilla bude válečný zločinec do 2 let. Jasný, no. No. Jasný, no. Takže o to ty vaše práce jsou ještě cennější. No ale vy si všude stěžujete, že toho máte tolik, že se bojíte, že to nestihnete. No to asi nestihnete. To mě mrzí, no. A už tak mě štve, kolik jste toho stihnul, ale... No. Protože vždycky, když to vidím, tak si říkám, že jsem snad se proflákal, nebo co. A do toho vy děláte teda ten podcast svůj slavný a do toho píšete knížky, pak jste to dělal pro televizi a teď ještě cestujete, že jo, v rámci těch svých prací. A zajímavé je, že vlastně poprvé jsem moře viděl ve 30. Jo. A takový ty cesty jako Himaláje a moře, to bylo až po 90. roce. No tak bude. Jak jsem to stihl, že jo. A měl jsem pak i možnosti, když jsem pracoval třeba v jedné televizi, asi nesmím jmenovat, tak jsem měl velké možnosti, že jsem kdykoliv mohl odjet. A... To když jste dělal na vlastní oči, ne? Třeba, no, že jsem zjistil, že žije, že žije, že žije poslední pasažer Titaniku. Já vím, jo, vy jste ho našel, že? No, úplně já ne, ale měl jsem dobrou kamarádku Danu Médrovou, která se mnou teda režírovala a to jsou takový ty, ten způsob mého myšlení. Čtu prostě zprávu v Reuteru, že žije poslední pasažer Titaniku a jmenuje se Michel Navratil. Navratil. No tak mě to trklo, že je to asi Čech, tak jsem zavolal na 108, jsou mezerní informace, jestli tam nějaký Navratil Montpellier. No tak tam byli dva, v té době jsem francouzsky nemluvil, takže jsem na to použil člověka, on ten člověk to vzal a říkal, no to je můj dědeček, ale to je Maďar. A to chci říct tu věc, že on vůbec neznal svou identitu. A to je to, co mě u té práce hrozně baví, že za to nemáte žádný uznání, člověk nedělá pro uznání, pochopitelně žádnou slávu, ale máte pocit, že co změníte. To znamená, jsem po roku jezdil po Slovensku, po Čechách a hledal jsem kořeny tohohle rodu. Protože jemu se tam utopil tatínek v 5 letech a on nevěděl, čí je v podstatě. Jo. Aha. Takže já za půl roku jsem to vypátral, my jsme odjeli do Montpellier, to byl filozof, ten pan Navrátil Michel, měl nádhernou rodinu, to byli zubaři, lékaři, inženýři, architekti a já jsem začal vyprávět příběh té rodiny. Všecky slzeli, našli tu identitu. A to je to, co se v té reportáži neobjeví, ale to mě hrozně povznáší, že jsem něčemu pomohl. Povídejte dál. No. Ne, ale tohle je úžasný. No, ne, ale, no. Moment, vy jste mu teda zjistil tu ano. Identitu. Je... Víte, to je červená knihovna. Táta byl krejčí vyučený v Praze. Jeho táta. Uh-huh. A odjel do Lyonu, tam jsem našel krásnou paní, měl dva kluky a ta paní se našla nějakého hrabě, to je Esterházyho. On se rozhodl, že ty kluky unese. Byly Velikonoce, 12, kluky unesl si jako na víkend a říkal, tak děti, máme kliku, jsme v Southamptonu, máme listek na Titanic, že jo. A myslel si, že odvezu do Ameriky k nějakým příbuzným. Aha. A když se to stalo, tak ty kluci se dostali, to byl 3letý kluk a 5letý, dostali se jako poslední na ten poslední člun, 10 minut před potopením byl spuštěný, jeho tam nepustili, on se utopil teda. A ty kluci byli v takovém šoku, že potom zachránila ta Patria, ta loď. Tak oni vůbec, Karpátia, promiňte, takže oni vůbec nevěděli, čí jsou. Takže Američani dělají sbírky, siroci z Titaniku, nebo ta máma, která nic nevěděla, čte v novinách, svoje děti vidí v siroci z Titaniku. Byla vyděšená, přijela pro ně a z toho vzteku. Na toho tátu jim nikdy neřekla, odkud jsou. Jo, takže tak oni vlastně žili bez identity, že jo, v podstatě. Pevo na to brako, byl ano. To únos, že jo, ze vším všude. Ano. No ale vy jste mu to teda přines. Ano. A jak to proběhlo? No říkám, oni se sešli, ta rodina, Peto věděj dopředu už ode mě, co bude. A teď jsem vyprávěl ten příběh, že dokonce bylo mu 35 roků, tomu panu Navrátil, když se utopil, že nechal ještě 2 dopisy, teď se našli jeho mrtvou a on to ty dopisy měl někde v telefonu. A oni se úplně rozplakali, oni najednou viděli, že jsou z Československa, že mají slovenský kořeny, český kořeny, najednou věděli, já jim ukazoval fotografie, že tam je Sereď, že jo, Hodonín, odkud jsou. Slzeli všecky, protože našli svou identitu. No to je úžas. No a to je vlastně to, co říkám, je ideální, když člověk má v sobě něco, čemu se říká empatie, nebo vnímavost, s tím se člověk nějak narodí, když cítí, že tohle by měl udělat. Stanislav Motl. Děkuji. Hodin určitě, jo. Ideál, to je neuvěřitelné. Znáte Míru Antla taky, že? No jasně, tak. Ještě vás mluvím. Dobrý kámen, pomáháme. Vidíte, oni to všichni poslouchají, proto vám tak tleskají. Děkuju. To všichni znají.